Lazy people do a little work and think they should be winning. But winners work as hard as possible and still worry if you're being lazy. To je sice pravda, ale vydělat si na novou vilu můžeš i mnohem jednodušeji. Poslouchej. Většina lidí se snaží rozjet biznis tak, že dělají 10 věcí najednou. A pak se diví, že nic nefunguje. Ale realita je taková, že ti často stačí jeden digitální produkt. Například a správná strategie, jak ho dostat k lidem. Nemusíš mít tisíce sledujících ani drahé reklamy. Klíčem je vědět, co lidé chtějí slyšet a jak jim to nabídnout jednoduše. A tady přichází ta část, kterou ti neřekne skoro nikdo. Prodávat online neznamená být nejlepší odborník. Znamená to být ten, kdo lidem dokáže dát řešení jasně a rychle. Pokud chceš zjistit víc a vidět, jak se to dá dělat krok za krokem, napiš do komentáře slovo líný. Pošlu ti zdarma PDF, kde odhalím další část celé strategie. A nezapomeň dát follow, protože v dalších videích půjdeme ještě hlouběji.